tam... Ty jsi furt zastřelec, ty? Je to dobré? No, měl jsem predátora. To tak víte jedno, s kým si padnu s predátorem nebo s tím. No, tak já se ptám, víš, jako jestli jsi to nějak to. Ne, neměl jsem to zatím. Já nevím jak. Já už to... Já už to klepnu takhle. Ten běží rychle. Bacha na výzvu zprava. Je to nějaké lagované, ne? Musím to ještě tak, jo. Ty pičo. Ty vole, teď mi dal dobře. Mi to brutálně seká, nebo mi to úplně... No, mi taky. Fakt? Mm-hmm. Ty vole, je úplně... To prostě není hratelné skoro ani. Frér stojí, jenom se rozletí, ty jo. Ty vole, co to pomoci, když jsi udělal buky? A jenom odpálil. Dobře, teď jsem dali, já, zleva, počkej. Tady je. Ten regioner mě odjebal gumem. To je určitě fajn, to asi taktik, ne? To by to bylo to. Hej, blbé, je s tou ty vole karnu, že ji položíš, že nemůžeš mě vlastně. Kde? Jo, oni tu byli dva. Ne, to prostě blbne, ty vod, neřekl. Mají na máda jedno. Vole, že jsem začne šli pryč. Myslím, to brutálně laguje, ale brutálně, to je možná. Jasně, ty vole, já jsem... Jenom skočil nějaký HPčka. Asi cenil hýl. Hej, ty to prostě brutal. Já nevím, jestli to máte i vy tak, ale to fakt, ty vole, úplně... Nejde tu hrát ani. No, tak to je. Co? Brutálně měl. Ty to děláš tam, ty jo. No, tak jsem tu zůstal, ne? Tak si tu asi dělám. Je zvolí, někdo přežil. Jsi šikovný. To je. No, znám tam dobinu zavčat. No, už ne, jdu za tebou, ale... No, zdejo těšení zleva, tyjo. Okay. Já se tady, no, už to tady taky, tyjo. Musel jsem zamířit. Ne, mi to zase nejde, ty. Já jsem zase na druhé straně, že úplně, počítám. Mi to prostě ne, mi to nejde hrát, měl, ty vole, to fakt, vole. Hej. Čekaj, kde mám štít? A tady. Pacha zleva, Míšo za náma, obchází nás. Jste vůbec? Jo. Jo, vy jste úplně na druhé straně, kurde. Jsme se tady dostali, kurde. Už tam běžím. Já se tam nikdy nebudu. Běží vám tady. Kurňa, Fity, to si brečeš, že furt ležíš, tady to řešíš? Jo, přesně. Dobrá práce. To mě to fakt potřebaš ani lékárky, tyjo. Hej, mi to, tyjo, prostě brutálně se to sere.
úplně zase, já běžíte na místě, už jim bylo úplně příště, ty vole. To je blbě. To je v piči, to je fakt v prdeli, vole. Jo, čekají na nás, ale my tam musíme, no. Že já no, musím vlastně na místě běhat. Ty vole, co to je? To je to lidi, ne? Kurde, zase nevím, kde jsi. To zase nevidím, kluci. Tak já jsem přitom byl. Já jsem to přehnul, tak bych si to asi slyšel, jsem to na tebo. Pohle, kdo se zadu? No vidím, že jsme to, hej. On vždycky to přístav, jenom přístavkou sundat se od toho. To je úplně... Jo, celý život se bere úplně. Ne, celý štít mi se bere. Spíš se, když mi to tak brutálně laguje, že mi to prostě nejde hrát. Mě úplně nevidíte, to je jako... Mhm, dobře, tak. Mě viděli přes to, přes flash. Já jsem mrtvý. Já nevím, spíš se, mi to fakt totálně... Já nevím, jestli ten internet tady je v píči, tady na tom baráku. Ty vole... Já nevidím. Kurde! Míšo, za náma, za náma, za náma! Nemáte někdo lékárnu nebo něco? Mám, ale by si. No, dejti. Vůbec si nestihnu. Dá se vám poští tu, ty vole, co to má, ty vole? To... Jsou? Jsi se stáhli, bych řekl. Čili ve 19.13. Vole, to bylo dobré. Zase mi to nejde prostě. Já mi se to laguje jako hovado. To je super nasnáhý. Vole. You're down with 2 minutes to go. Ovce, asi je čas na ultiny. Jo jo. Tak dávám, jo? Ja. Pičo, to nejsi, jo, to je jasný. Ležíme oba, nevíš, že pojď to razit. No, ne, mi to nejde prostě, mi normálně to ne, nehraje, já to musím tady znát. Koda, hej, mi to furt stojí, Milan, víš, to je to, že je konec? Já jsem mohl dva sundat a já jsem nabíjel, jak idiot, ne? Hej, je konec hry? Jo, jo. Je, protože mi to furt hraje, jako, víš? Aha. Já to mám furt střílím do toho frajera. Všichni stojíte kromě mě.